Možná jste poznali, možná nepoznali, Páč měla tmavou paruku, teď už ji vidíte bez paruky. Bývalá Miss ČR Kateřina Průšová. Dobrý večer. Máš nějaké zkušenosti s těma věcičkama, s počítačema? Tak dokážu si poslat maila, dokážu si ho vybrat. Když jsem v zahraničí, tak si přečtu zprávy, ale tím to končí. Takže s počítačema radši moc ne. Moc ne. A čím se teda zabýváš? Co tě teda Co tě teda baví? Co mě teda bá? Tak samozřejmě mě baví moje práce, kterou dělám. Živím se už dlouho modelingem a jinak ráda sportuju, odpočívám, lenoším jako normální člověk. Ještě tady... Normální ženská, ráda nakupuju. Ještě tady nezaznělo to, co většinou říkají misky. No hrozně žerou vždycky, tak 20 knedlíků denně. Jo, jim. Já nedržím diety, hodně cvičím a normálně jim. Co děláš za sporty teda? Takže prosím tě, jezdím na kole, na spinningu, chodím do posilovny, volejbal hraju, hodně lyžuju. Zkoušela jsi basket s tvojí vejškou? Ne, jo? Ne, to mě nějak neoslovilo. Já s mojí vejškou jsem ho hrál třeba. Kariéra skončila, když jsem bránil na Bohemce kluka, který měl 2,5 a smál se mi do ksichtu. Co nějaký trapasy třeba? Tak těch je spousta, samozřejmě i při té své profesi, co dělám, těch je spousta. Jsi sebou řízla na molu někdy? Na molu jsem se neřízla sebou, ale stalo se mi něco horšího. Můžu ti to říct? Povědej. Byla to přehlídka spodního prádla. A vždycky na přehlídku spodního prádla si ty klienti vybírají nadnější ženský, samozřejmě, že jo, hezký postavy, velký prsa. A já jsem ještě před rokem neměla vnady, jako mám teď. Jak k tomu došlo? Já jsem se nechala zvětšit prsa. Mám zvětšený prsa, hezký, velký prsa mám. Nový. Hezký, ještě si je pochválí rovnou. No, před tím rokem jsem ty prsa neměla, ale klient si mě vybral, jelikož chtěl nějakou známou tvář, chtěl misku, tak řekl, chci Průšovou. Nevadí, že nemá prsa, ale chci jí tam. No a mě je vždycky strašně trapně mezi holkama, který ty prsa mají a já ne, tak si připadám hloupě. A tím, že jsem miska, mám ten titul, tak vždycky na té přehlídce chodíš, začínáš tu přehlídku první. Tak a oblíkla jsem se do toho spodního prádla a byla jsem úplně vyřízená, že ty holky ty prsa mají, tak nic jiného mě nenapadlo, než si ty prsa vycpat. Takže jsem si narvala froťáky černý, který jsem měla do té podprsenky, vycpala jsem si je, měla jsem asi 4 a měla jsem strašně z toho dobrý pocit. Začala přehlídka, Průšová vyšla na molo, já jsem si vstoupla jako největší frérka, dala jsem si ruce do boku, výjdu, udělám tu klasickou takovou tu otočku, šup a froťák vylezl ze spoda. A teď já nevěděla, co se děje a teď lidi tleskali, pískali a já byla pyšná na sebe, jak mi to strašně jede a ještě jsem se tak jako otočila prd a další froťák dole. Udělala jsem tu otočku, došla jsem na závěr, vyměnila jsem si spodní prádlo, narvala jsem si tam ty froťáky a vyšla jsem znovu. A když byl závěr, tomu se říká defilé, tak jsem šla zase jako první a ty lidi tleskali a pískali. A když jsem došla na závěr, tak jsem udělala takový to pokrdle a podívala jsem se těma očima dolů a teď vidím z toho červenýho prádla ty černý froťáky. Takže to je třeba trapas. Ještě hezčí závěr by byl, kdyby při tom defile ti vykoukli nejen froťáky, ale i dole mohérovej svetr. Tak chlapi, dělejte, víc už tady toho stejně nebude. No vidíte, pak, že to nedohledáte, no. Tak to tam dejte a vyvrhnete to až potom. Teď už musíme začít, sakra. Dobrý.
No, o miskách se většinou říká, asi teda neprávem, že jsou hloupí. A proč? No, nevím, no. A máš nějaký zážitek, kdy jsi teda sama připadala, že to tak je? Že jsem hloupá. Mám několik. Rozbilo se mi auto, potřebovala jsem narychlo auto, takže jsem si ho půjčila z půjčovny. A druhý den jsem měla nějakou přehlídku, nějakou akci v Ostravě, takže jsem to auto potřebovala, že jedu dálku a byla zima. Tak. Jedu s tím autem po Karláku, protože já bydlela na Smíchově, takže jedu po Karláku dolů a na Karláku jsou většině zácpy a tam se nedá prostě odbočit nikam do uličky, musíte jet rovně v koloně. Tak. A já potřebovala strašně na záchod a hrozně jsem potřebovala čůrat a byla jsem nervózní a na Smíchově je jedna benzína. A říkám si, vydržím to na ten Smíchov nebo domů, uvidíme. A jela jsem v tom autě a byla strašná kolona a říkám si, to prčic, co mám dělat, abych se nepočůrala? Co mám dělat, jak to vyřeším? U chlapů je to jednoduchý, že jo, tam... No, uzel a... Jedu ti v tom autě a už to bylo fakt opravdu takový ten pocit, že to máš na krajíčku a že se prostě počůráš, že už se klepeš a nevíš, co máš dělat. Já si říkám, do prči, tak přece nejsem malá holka, jsem dospělý člověk, dospělá ženská, vydržím to. A ještě k tomu, to auto je půjčený, káčo, neblázni. Jedu ti, stojím ti v té koloně a jsem úplně na nervy. A najednou... Ne, a ne. Bylo to tak strašně už nepřirozený, hrozný, že já už jsem si říkala, co já mám dělat, já už jsem chtěla brečet, mě už se chtělo umřít, já jsem nevěděla, co mám dělat. No, ale a tak jsem si řekla... To jsi možná mohla zabrečet, protože moje babička mi vždycky říkala, jen breč, aspoň míň vychčiješ. Nevíš co, to už byla taková ta bezmoc. No a já ti seděla v tom autě a přemýšlela jsem, tak co? Tak buď budu za blbku, počůrám se, anebo za B se počůrám. takže jsem to pustila, takže jsem to normálně pustila, ale to byl takový ten pocit, vy to určitě znáte, když potřebujete na záchod a teďka běžíte domů a sedíte na té míse, že to takhle říkám a pustíte to, tak je to takový ten krásný pocit, jakože tak tenhle pocit jsem měla já v tom autě, že jsem to pustila do té sedačky a to bylo takový to a opět jsem se rochnila v tom autě, takový to teplíčko, rozumíte? A takový to tak pohoda. Přijela jsem na ten Smíchov domů a já jsem bydlela ze spolubydlící a teď jí volám a říkám jí, prosím tě, neřeš nic, počůrala jsem se, vyběhni s jarovou vodou a s bylikem a s teplákama, jsem venku. Přiběhla, viděla mě v tom autě, jak sedím, vyřízená, teď mě viděla a říkala, Káčo, co budem dělat? Já říkám, podej mi ty tepláky, takže já ty počůraný tepláky vyndavala takhle z toho auta, nasazovala jsem si ty čistý a teď jsme to venku v tom mrazu drhli, tu sedačku. A druhý den, když jsem vracela to auto, tak jsem to musela přestříkat deodorantem a vymluvila jsem se na to, že to byl pes. Já znám horší případ, kdy pán, na toho přišla ta horší varianta a vážil asi 200 kilo a taky seděl v zácpě, tak dostal výborný nápad, že si pod sebe na tu sedačku dá noviny. Zabalí to pak. Tam to jako naloží a vyloží. Se zapřel o to opěradlo, dal si pod sebe ty noviny pán, a když to tam nandal, tak se ta sedačka ulomila a on si do toho lehnul.